že já zdravím všechny tucíky a tucíčata dnešního videjka z Ember. Samozřejmě půjdeme ji pušnout asi na rank 25, bude víc sérií. Ta první, takže to je série, kde ji dáme asi na 20, uvidíme, jak to budeme stíhat. A jelikož jsem hitnul 120 followerů a 30 000 na mravku, tak děláme speciální sérii s GG Forsíkem. Takže tak, to je to, co nás čeká a doufám, že se vám videa budou líbit. Hlavně je to dnešní. A vím, že to někde po mně půjde kyťour. To nestihnu zabít, ale to nestihnu nahotovat. Easy. Tomu se na mě rozhodí. Ale on neví, že prostě jsem mrtvej i bez něj, takže samozřejmě, že mě prostě dojde zabít kyťour. Ale nevadí, protože jsem se posunul o jeden pohárek, takže ještě spousta pohárků do toho. Protože ty kyťouři se teďka začaly docela hrát. Ale Ember, kámo, jako docela dobrá, solidní teda. Určitě vám doporučuji si koupit jako legendu. Jenom občas trošku těžká na hraní, ale tak to už asi budete očekávat. Když ji hrajete teda. A pokud... Ale to je jako z každé legendy. Nějaký brawler, tak to je cool. Děkuju. Tady to čmajznem, tady zkusíme nahytit Groma lehce. Takže se musím nejdřív trefit, ale nevadí. Bang. No tam ale... Nahytíme, krása. Třeba účko, takže... Takže se takhle na chvilku ukempíme. Je nás 5, takže 4. Myslím, že tady jsem mrtvý for real. Samozřejmě, že on se tam šel schovat. Máme účko, takže nevidím důvod, proč ho teďka nenapálit do ní a neumřít jako čtvrtý. Ale nevadí, plus 6 pohárků, takže krása, krása. Takže jsme vyhráli zatím 7 pohárků, takže to je fakt super. Ale nevadí, protože asi jdu pro vítězství, takže tak. Takhle. Teď mega nahytíme. Dobře, nahytíme jí bez zabit. Ale ona jako ví, ona cheater. Kamo, ale kde to bereš, ty reflexe? Kamo, kde může vědět, jak jsem? Dobrý. Dobře, tak to bylo blízko. To byly dodges. Dodging Lola. Ok. Easy dead, já, kámo. Ok. Úplně se mi nechtěl, mě zabil Karl, popravdě. Takže takovej... Ne moc nejlepší brawler. Ale samozřejmě, že když se s ním umí, tak je může být i nejlepší. Ember, no tak, zabije. Dobrý, je to dole. Mě tady pěkně štve, hej. Stejně jako ten Karl, on se jako na mě spikl, nebo... Myslím, že jsi dobrá, ne? Dobře, takže se budeme pohybovat okolo několika míst, ale to nevadí, protože jdeme dál, protože já to potřebuji získat. Jo. A nic, no. Mně nehoří torčka? Mně prostě nehořela torčka, hej. Hej lidi, viděl jsem, mně nehořela torčka. To jsem si třeba nikdy nevšiml. To je teďka banger. Teďka na ní pošlem. Sakra. Nebo ona mě zabila úplně přesně, hej. Taká nahypovaná, hej. Dobře, nějaký hype prostě. Nějaký hypercharge. Dobře. To se mi úplně nelíbí, hej. Jsi zlá?
Na nic asi se půjdem nejdřív do healer. Doufám, že o mě neví. Teď už jo. OK. Takže tady máme nádheru. Nice. No dobrý, už nemůžu být pod 6. místo, ale teďka budu 6. No jasně. Samozřejmě, protože se tady potíme. Jasně, samozřejmě 6. místo. V životě ne, to nedám. Chce to legendarka, ale já to v životě nedám. Já to vím. Prostě já asi půjdu jiný game mode, bych tak řekl. Třeba já pohrám. Dobrý. Easy dead meat. Hezké amount dáme. Nice, se teďka pokylili. Samozřejmě, že víš, kde jsem, no. Víš, to oni ví všichni najednou. Jasně, pojď takhle bang. To měl docela dlouhý range, mistře. Dobře, to se mi nepotřebuje fajtit s ním. Takže se teďka schováme, no jasně, že on po mně půjde. Já nevím, kdo jiný by po mně měl jít. Jasně, že on po mně půjde, protože nevím, kdo po mně jiný má jít. Účko. A moc lidí na to šlapat nebude, protože jsem mrtvej. No jasně, já jsem se ho zničil. To je fakt super. Jsem tak gigačet dobrý. No běž se, ne? Tak si pojď. No pojď. No pojď, ne, jsem mrtvej, tak stejně si můžete jít po mně. Kámo, nechcete se jako mezi sebou pokylit? Děkuju. Dobře. Víze 4. místo. Ale proč já zase? Samozřejmě, že po mně to zvíře. Fighters. Dobrý, mám 2. místo, takže konečně jsme to uhráli někam dobře. Dobrý, teďka ultra killy. Dobře. To nevadí, protože už jsme se konečně posunuli na 12. rank. Což je super. A určitě za chvíli potřebuji dostat tohle, abych dostal taru. Ale pokud si myslíte, že bych si měl vybrat někoho jiného, napište mi do komentářů tohohle videa, koho bych si měl vybrat. Třeba fakt nevím. Ale samozřejmě, že teďka necháme taru, sakra. A pak bych si určitě budu šetřit na Chestera. A pak už to půjde po vodě. Si budu šetřit jenom na mytiky a na epiky. A mám jenom 58 brawlerů, což na svý pohárky docela málo. Ale to nevadí, protože jdem pušovat Ember. A půjdeme... Bum. Hot zone. OK, to nebude úplně lehký, jak tak na to koukám. Mám docela dobrýho hráče. Jako nevím, co dělá můj tým. Dobrý, už se rozehráli. Nechápu, proč by si někdo bral Brouka. Dobře, kyťo, hezky. Easy, no tak. Je to tam, kam kechný killy docela. Dobrý, easy, účko. Boom. Link, mrtvej. Easy. To nebylo zase tak těžký. Asi už vím, jaký gameplay game mode bych nehrál. Já odpálil jsem to dobrý. To je docela pěkný. Tak půjdu s nima znova. Tak víš, že takhle bychom to mohli hitnout o trošku dřív, než jsem předpokládal v solech. Dobře. Jdeme na to.
budu dělat více sérií, budu pušovat na rank 25. A takže mi pište do komentářů, koho mám pušovat příště. Super, fakt super. Hezký týme. Hezky jste to zabili. Jasně, pojď si. Mega šmejd, tak jsi mrtvá. Ty jsi taky mega šmejd, tak můj tým je mrtvej. A protože, kámo, já nemám co dělat a můj tým umře, tak umřu i já tím pádem. Protože nenávidím svůj tým. Takže tohle z toho bude mít hodně sérií. Ale nezapomeňte napsat do komentářů, komu budu mít pušovat. Mám pušovat příště, protože fakt nevím, a tohle bude easy, protože jdem proti bočourům. Ale jdeme na to. Jako vážně mě teďka zabili bočouři? OK. Fakt super jsem super dobrý, kámo. Jestli tady od sebe, že by nás to třeba nezabilo. Dobrý, děkuju. Výhra. Nádherná výhra. Zdálo se mi to, nebo byly 2 star playeři? Asi jenom zdálo. Nějaký bugy přijde. Dobře, to už bude trošku těžké. Ta Belle je na to docela populární, koukám. Dobře. Běž ode mě! Jako fakt nechcete jít od sebe? No taková otezačka. Jak to, že jsi živá? Hezky. Docela legit. Kam má to ještě uhraju, ne? Ty vogo. Jsou jako docela close calls. What? Však jsem se měl teleportnout. Jako nechceš hrát? Mám taková lehká otázečka. Dobře. Si nechce, no. Bum, jasně. Kámo, ale on tam prostě nic nedělá, to je fakt jako... To je šmejd prostě. Se tam avkuje a pak se diví, že prohraje na kole někde. Tak se nepotahám. No, tam se bude prostě těžký, když furt nějaký Dežous tam avkujou a já hraju proti Hirovi, Victimovi, Physicsovi a můj tým je Tomar, Killer, Král Yasuf, tyjo. Dobrý, takhle jsme krásně zabili. Dobrý, takže jsme se neteleportli. Banger. Ne, jsem se nechtěl podpálit. Jako, dobře. Easy. Jako, no. Dobře. No, jdeme dál. Na další hru. Nevím, co se v té hře úplně stalo, ale já už to vidím, prohrám nějakým způsobem. Dobře, jako surge, jako teda co to mám. Sprut není zase tak špatná volba. Je dobrá volba mít někoho, s tím víte, že neprohrajete prostě, ale kámo, super, kámo, zrovna když nemám nabito nic, samozřejmě, já to zabiju. On umře, všichni umřou a já nemám pak nabito, že jo. Tak jak jinak? Chceš ho zabít? On taková, kamo. Ty vogo. Kamo, já jsem to podpálil, aspoň nic zabít. Dobře. A to tady jako podpálím, dobrý. No, ukazím špatný, že když ty někoho nezaběžej. Dobrý, a jich je afok... Ne, afoko. Dobrý, teď si dáme trošku. A počkáme se na to artičko. Až vyleze, doufám, že se nedá účku, protože jsme jinak mrtví.
dobrý, tak to vyšlo. Nebylo to úplně easy, ale... Takže... Vyšlo. Dobrý, jdeme bez nich. A... Řekl bych, že už to půjde trošku rychlejc. Nebo možná ne. Že tady Masumi Pro, kam? Hraje Taru, ne, to zrovna začne bugovat. Easy. Dobrý, tak to vyšlo. Tohle to není zase tak špatný tým, hej. Dobře, takhle, hity. Hity, Sprut není asi nejlepší volbou, ale není asi nejšpatnější volbou. Kamo! Pojď sem, kam jdeš? Pojď sem! Chceš mít? Dobrý, vyhrál jsme. Jsem mega dobrý, kámo. To nechápu. Počkej, on ho zabil. No malem nezabil, hej. Ten oťous. A jsme na 13 z 11, takže není super za 16 minut. No nic, ale asi to není úplně nejhorší. Protože to bude ještě dlouho trvat. Protože jsme na fireu, samozřejmě mrtví. Hej, jako ten Masumi, kam on měl takovou šanci ji zabít? On se celý potentil? Dobrý, jdem se. Dobrý, já jsem to věděl, že to umře, kámo. Ale zabil jsem ho, tak to dáš. Když se jmenuješ Maestro. Dej se na něj účko a jsme vyhráli asi. Hyti ho. Účko? No, kámo, se netrefil. Dobrý, prohráli jsme. Nepotáhl totiž ten cookie dough. Ale nevadí. A třeba, že by to ještě uhrál, že by? Nechápu, proč hledal zrovna tam, no dobře. Nebyly to moje playe. Pojď, kámo, to ještě dáš. Kámo, já ti věřím. Mojstře, to dáš? To dáš, kámo? Kámo, on to dal, tak to je dobrý. Nice. Bang. Je tady ještě ten ostřelovač, jako. No jasně, ta Tara málem umřela. Stejně jako Maestro. On střílel, i když nemohl, dobře. Chápu, je to úplná normálka. To je normální, když má někdo zablokovaný střel, že může střílet. Kam to dáme? Ne, kam. 2v1, jo, tak mi neříkej, že to nedáte, hej. Pojď to dáte, já vám věřím, hoši. Jako docela dobře ten Meister hraje dobře, ale ten Masumi podle mě nehraje úplně nejlíp. Samozřejmě, že umře. Kam na to úplně vidím, on ještě potáhá tenhle, hej. A ten Meister to taky dominuje dobře. A proč by to nemohl dát i teďka? Teď si vypotřeboval, teď jsi měl na něj. No teď on, že získá účko a nahytí ho. Dobrý, hele. Jasně, nevadí. No, by to možná ještě dál nevadí. Ale neočekáváme zázraky, takže pohoda. Dobrý, dole. Máme toho nejlepšího dole, bych řekl. Zkoušeme dostat dolů tam toho šmejda. Nechápu, co dělá tady. Nejsej. Žum, teď to zabijem a nice. Myslím si, že to dobře potáhal, dáme mu like. Že to dobře potáhal, jo. Tak jdeme, teď to jdeme. Dáme ji aspoň na 15 v tomhle videjku. Věřím, že to dotáhneme až na 15. A příští videjko bude 20 a příští video zkusíme těch 25. OK. No, iskám ten Rikuš, jako. Dobrý, teď mě málem zabil, nice.
Dobře, teďka nahytíme, zkusíme jít spíš po tom Rikoušovi. Já jsem si naletěl. Jsem to zahrál blbě. To nevadí. Jsem to zahrál prostě blbě. Budeme mít druhou šanci, no. Kde se asi naletěl Spajkyč. Nevyužívej si účko, to stejně nedáme. Dobrý, díky. Tímhle trošku odežené, moc. Kamo, nezabij se. Děkuju. Kámo, já to vždycky takhle poseru úplně na hovno. No nic toho potáhá ten Spajkyč, kámo, já ti věřím, Spajku. Pojď to dáš. Máme poslední šance a je to na tobě, protože jsem to spadkal. Já ti věřím, kámo. Pojď. To dáš. Neboj se toho. Neboj se jí, kámo. Já vím, že tě dám na dva hity, ale naše výhra závisí na tobě. Hezky. Dodges. Skoro dole, pojď. Hezky, Spajku, hezky. To by dám like. To byly dobrý playe. To byly hodně dobrý playe. A ještě jsme dostali underdog. Asi nevím za co. Bych nejdřív musel vědět, za co se dostává underdog. OK, tak tohle už jsme prohráli, já už to vidím. Prostě Pyro, kámo, jsme dead. No, to jsou OP playeři, jsou OGs. Samozřejmě, že ona se nechá... Dobrý, hezky. Dobrý. Já jsem blbec. Jsem fakt blbec. Tak to bylo close call. Pojďte to dáte. Hezky, pojď. Hezky. Dobrý. Vyhráli jsme první, myslím si, že to bylo hodně offos. Že byly jsou dobrý. Takže dost offos. Samozřejmě, že po mně půjde tady ten, ale já půjdu po něm. Co mě taky naštval. Dobře. No, já jsem si to zapálil. Samozřejmě, co bych jiného mohl udělat. Nevadí, to dá. Já jí věřím, já ti věřím. Tě dá na 2 hity, ale já ti věřím. Jenom se zkus dohýlovat. Skvělé to se jivlo. Ne, tak ty jsi dostala. Ty to dostala hezky. Takže... Takže bych ho dostrát jako... Kdybych mohl, tak ho zabiju, hej, ale prostě... Můžete mi vysvětlit, proč jdete na něj, když má účku. Pane bože? Kámo, to byl teda play. Super play. No, i z 51 pohárů. To je dost dobrý. No jo, ale furt nám chybí spoustu pohárků. 50 pohárků nám chybí, takže musíme furt playovat. Ale kam, proč oni mají všichni sneaker artist, nějaký prostě a my ne. Vy jste to vzali, já to chci taky. Vzala gadgety, já chci taky. Já to nemám, jsem chudej. Tak, easy. Nice, bych ji zabral, ale jsem byl hodný a nechtěl jsem to vyžrat. Dobře, tak to jsem si naletěl v nejlepší chvíli. Max docela dobře playuje, No, škoda, ale ta jako taky dobře teda playuje. Pojď hezky Macy, já ti věřím, Macy. To vyhraješ za nás, já ti věřím, Macy. Jenom ho zkus trefit, prosím. Jako nebudu se divit, jestli prohráš, protože 2v1 nebývá úplně normálkou vyhrávat, jenom
Jako, ale teď jsi mohla trefit, ale to nevadí. Hlavně se šetří účko. Šetří si to účko, prosím. Děkuju. Ale já už to úplně vidím, že to bude úplně jak minulé. Zkusíme se tomu vyhýbat, zkusíme ho vytlačit. Ne, kámo, ale oni si prostě naletěli. Tak jo, pojďte si, pojďte. Samozřejmě, že prostě nejde prostě, kámo, když mi umře celý tým. To říkal, že mi to v životě nevíde. Tohle video bude muset být 5letý, abych jel na rank 25, hej. Děkuju, že jste mi dali konečně něco jako Creature of the Night nebo tak něco. Jakože prostě kámo. Koukal, že jsem si omocným Creature of the Night nepomohl. Jak tak na to koukám, hej. Jako ne, že by aspoň nepřežíval, ale je úplně nejlepší, ale prostě nehraje. No tak, aspoň přežijí mistře, ty jsi fakt mistr, kámo. Já to věděl, ty jsi mistr prostě. Samozřejmě, kámo, když já se do nich naběhnu, protože si myslím, že se to bude touří. Samozřejmě, když ona naběhne na Chesterona blízko. A jak to, že si nezačal hořet? Nejde. Komu? To co? Jestli to buguje, dobrý. Ale neveď ho ke mně. Kamu, díky, že jsi ho navedla ke mně. Fakt díky. To je fakt super. Kamu, to byl dobrý plán ho navést ke mně. Nevím, proč jsem si zase vypotřeboval účko. Nevím, na čem přežívám. Ale kámo, tak když AFK, tak ho nechte aspoň žít. Děkuju. Kámo, on přežil. Dobrý, já stejně mrtvý, takže já jsem ho jen přežil. Hej. Dobrý, to jsme dali. On jich AFKuje tak trošku. Víš, co to naše dělá? Komu co ta Willow dělá? Aj, tak seš úplně slepej, Bibi? Kamu, já nevím, hej, on pro... Jako, ale on, kámo, prostě, on už na 50krát umřít, hej. Ale on se vždycky najde účko. Děkuju, konečně. Dobrý, už se zase blížíme. Legálně rychle. Rychlostí světla. 20. Chci říct 15. 20 to jsme tady taky byli pěkně dlouho. Řekl bych, že to nebudou jenom 3 série, řekl bych, že jich tam bude 69. No nic, ale... Jdeme. To moje hrou možná proti tomu stejnému. 40 HP, easy. Easy útek. No ale já jsem prostě... Kámo, co ten kyťour? Kámo, ten kyťour, tak ten byl hodně divný. Ten hrál až moc jako NPCčko. Umře. Tak super. Já mám rád prohrávání. Hlavně Kámo, ale prostě jsou nezvládání všichni. Ale kámo, můžete mi vysvětlit, proč, kámo, co to je za kokouše? Kámo, já jsem vyhrál 2 pohádky, kámo. Kolik tím kokoušů. Teď bych to mohl vyhrát, ne? Peček má Golden Dragon, tak jsme to mohli dát, ne? Ano, už to zase vidím, kde prohrá kolem mě, furt vždycky. Dobrý, ty jsme to dali. Tak jo. Teď si věřím, dobrý, věříme si. Oh my goodness. Hezky. Tak.
No jo, pojď si na to. You wanna play? What? Kámo, to prostě nejde, když mi umře tým. Protože oni si úplně myslí, že 2v1 je pohoda. Tak aspoň jednou jsem zabil. Já v životě netrefím, ne? Dobrý, hezky. Dobrý, konečně! Další výhra. Dobré, nejste. No nic, jdeme dál. Už jsme na ranku 14 ve své podstatě, takže už jenom... Nevím kolik pohárků, hodně pohárků. Ok. Muy caliente. Můj tým prostě Tomar 753, Noob 1, 2, 3, 4 a vedlejší tým, kámo prostě Hira, Victim a Physics. A nevím, kdo jiný by tam mohl být, hej. Nevím, proti komu jinému bych měl hrát, protože tady to prostě nejde. Aspoň jedno týpka, zabil jsem. Ale jako... Nenávidím ty dvě lidi. Vyhrál jsem 5 pohárků. A tady 1000. Nice. No nic lidi, já si myslím, že tohle videjko už je pro teďka dost dlouhý. Budu jí pušovat nadále na rank 15 a pak bude další série. Takže čau.